Tak, jsme na Horních Bečvách, je chvíli po 6. hodině a valíme na Slovensko. Dáváme si kafičko. Počasí nic moc, ale doufám, že se to zlepší. Tak jsme v Žilině a tady krásně svítí slunko. Tady je naše tradiční taková zastávka. Naše pověstná zastávka, že? A jsme tady sami dneska. Tak co, dobrý? Takže jsme ve starém Smolkovci, auto jsme nechali na parkovišti za nějakých 5 eur na den, takže 10 eček. Dali zmrzku, pojedeme s zubatkou kousek na Hrybinok, aby jsme si zkrátili časově cestu a povalíme na zbojnickou chatu. Zkusíme nějaké vodopády vzít ještě, uvidíme, jestli je najdem. Trošku nás překvapili, museli jsme si sedat roušku, tady ještě platí roušky. Tak jsme ještě v Kauflandu zháněli roušku. There's a man inside your soul. He knows exactly who you are. He's your identity. Even though you're not a perfect one, there's hope in your bones. Love at your foundation. Jsme u nejstarší chatičky. A leading the right direction. You have never left my hands. I will not let you go. Because you're helpless by yourself. Tak malá pauzička na kafe. U Rainerovi útulní. A pokračujem dál. So you can put your faith in me. I promise not to let you. Takže velký vodopád jsme vzdali. Protože nemáme moc času, tak jdeme dál, jdeme na zbojnickou. No, časově to máme sice asi 2,5 hodiny, ale do 17 hodin máme být na zbojnické chatě a pokud to nestíháme, tak musíme zavolat. Protože jinak nám nebudou držet lůžka. Yeah, ale já jsem volal samozřejmě a nikdo nám to nebere, takže radši nebudem to nějak prodlužovat. A
kde spíme někde ve skalách. Pod čirákem. No. Dobrý den, paní. Máte tady volno? Co je? Dobré to? Jo, to je ledovka. Boží! Ledový, ale boží. Kam budem? Ty, už bys tam mohli být ale, že jo? To je nějaké zdlouhavé. Ale krásné, krásné tady vodopádky. A tady máme vařeškovou pleco. To je bomba. Ještě kousek. Co tam za ruby? Tady máme mořanou pleco. Zbojnická večeře, že vlastně? And I've called you to my own. Nakonec je nás tady více, ne? Tady si někdo dal vínečko. A už se spíš, jo? Tak za náma je zbojnička a už se přesouváme dál, noc byla perfektní, v noci se vyjasnilo úplně a
Sice ranní východ jsme nestihli, ale už pokračujeme dále. Čeká nás ještě jeden výšlap vysoký. No co? Musíme přejít? Poslední pohled na Zbojnickou. Takže tady tu skáličku musíme překonat. To bude ještě legrace. Dole. A nějak nevidím modrou značku. No. Už tam budem. Tak nejhorší úsek asi máme za sebou. Doufáme, i když nevíme, co nás ještě přepadne, ale jdeme dál. Tady krásný. Jak se tady válí. Tak už seš krávku na vrchol. To je monstrozní. Takže tam z vrchu jsme přilezli. Bacha, nevydržíš.
Tak, poslední kilometry ze stupem k autu u Smokovce. Bylo to náročný, náročný. And I've called you to my own.